Zdravím lidi, vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je to na hru Wasteland 2, speciální Ranger Edition. Tohle není velká sběratelská edice, ale je to taková ta pěkná malá edice, která je trochu zajímavá, že tady nenápadně odbalím. Samozřejmě tahle ta edice je částečně v polštině, podle čeho, nebo napůl v angličtině, napůl v polštině, takže tady jde vidět, že je to edicia strážníka, což jsem nevěděl, že se takhle řekne Ranger. Dobře, takže tady je pěkný obal. Vevnitř je klasický plastový obal, což jsem teda popravdě, jak jsem... Ano, nebylo to napsané, že by tam byl steelbook, ale líbil by se mi tam steelbook, bohužel není. V tomhletom obale máme samozřejmě soundtrack a pak samotnou hru tuším, což přiznám, jsem nainstaloval z kódu a ne z CDčka, protože je to prostě jednodušší aktivovat na Steamu. K tomu je i DLCčko víceméně, což je dobrodružství v postnukleární Americe. V češtině už tady máme napsané, nejenom v polštině a v angličtině, což už by zajímavé. Další věc je klasický manuál, který už máme, tuším, že je tenhle jenom v češtině, takže pěkný. A tuším, že jsem tady viděl právě nějakou polskou verzi, nebo to možná bylo i přímo v tomhletom, z čehož mám strašnou radost samozřejmě. Ano, tak tady už máme polštinu, samozřejmě a klasické varování proti epilepsii a tak, že nemáme raději mít epilepsii. Dál tady máme plakát, což je dvoustranný plakát. Kolikrát si nejsem jistý, jestli tohleto je dobrý nebo špatný, protože osobně bych byl trochu ve stresu, kdybych si chtěl pověsit oba, protože pak bych nevěděl, co dělat, jestli mám přehazovat. Dole máme popisek akorát, který je o publishování, což si nemyslím, že možná na plakátu není ideální, protože člověk nepotřebuje vědět každý detail v tomhle ohledu. Taky možná, bych se přiznal, na plakátu mohlo být logo hry, aspoň název, aby vypadal tak nějak, řekněme, akční, ale furt pěkný plakát. Nahážeme dál sem. Dobře. Další věc, kterou tady máme, jsou pohlednice. Tak, sundám papírový krytí. A koukneme se, kam z apokalyptických krajiny, co budeme posílat lidem. Takže tady máme jednu pohlednici, která je s psíkem. Další pohlednici s nějakým frajerem, který vypadá jak ze Stalkera. Pak tady máme, bych řekl, skoro iBot z Falloutu. Což samozřejmě hraje od autora Falloutu, takže tady máme to. Samozřejmě postapokalyptickou prostitutku, bez ní to nejde. A postapokalyptického rangera. To jsou samozřejmě ty nejdůležitější charaktery. Pak, co se mi hodně líbí, teda musím říct v této edici, je mapa. Mapa z materiálu, který mám hodně rád, který trochu připomíná... Je to samozřejmě papír, ale má určité vlastnosti, které s ní dělají trochu víc a má zajímavou texturu na dotek. Což je pěkná mapa. V tu chvíli vypadá to jako mapa Spojených států, krapet. Ano, to bude určitě, no. Bohužel nejsem tak natolik informovaný o hře, aby byl schopný hovořit o těchto věcech. Zváně to. Z druhé strany máme akorát pěknou texturu. Podle všeho majitel mapy vylil kafe na tuto mapu. Tak poslední věc, kterou tady máme, je Field Manual, což by mohlo vypadat jako artbook, avšak není. Je to víceméně manuál do hry, který nám v angličtině a v polštině vysvětluje, co ve hře můžeme a nemůžeme dělat, s čím se můžeme setkat, co máme jak používat a tak, což jsem slyšel, že je docela dobrá věc, protože hra je na začátek docela složitá. Osobně jsem momentálně přestal hru hrát ve chvíli, kdy chtělo po mně, abych si vytvořil 3 další charaktery a já jsem byl moc línej na něco takového, ale rozhodně plánuju vytvořit si další charaktery a pustit se do světa, zatímco si budu číst všechny věci v polštině. Možná se vám zdá, že moc zmiňuji tu polštinu, ale ta polština je natolik prominentní v této hře, tím jsem v této edici, že se nedá nezmínit. Každopádně je docela zajímavá edice, je to edice vlastně jediná digitální edice, která se dá koupit a z toho hlediska už sama o sobě je zajímavá, protože ji dostanete prostě za běžnou cenu hry. Takže tohle je tedy edice strážníka a doufám, že se vám tohle ten unboxing líbil. Zatím se mějte a čau.